Dominik Ondrůšek, dobrý den. Vítám vás u videoprohlídky areálu Selský dvůr na prodej. Objekt je rozprostřen na pozemcích o celkové rozloze 12 810 metrů čtverečních a jeho celková zastavěná plocha činí 2853 metrů čtverečních. Budovy jsou po rozsáhlé rekonstrukci, která čítala například nové střechy, fasády, plastová okna či dřevěná okna, radiátory a půdní vestavby. Areál se skládá celkem 10 budov, a sice z penzionu se zázemím, druhého penzionu se sklady a výběhy pro zvířata, restaurace s krčmou, sálem a venkovním sezením, budovy pro zaměstnance, stodoly, stájí, svatebního sálu a vnitřní jízdárny. Nejen v letní sezóně potěší nového majitele vybudovaná zahrádka se sezením a grillem, stejně tak jako předzahrádka. V hlavní budově najdeme luxusní apartmán v podkroví a dva apartmány v patře. V přízemí gastrobudovy nalezneme sál s restaurací a krčmou s kapacitou až 108 osob, včetně profesionální kuchyně. V patře je obrovská a prozatím nedokončená půdní vestavba. Pro milovníky koní místní stáje dokáží ubytovat až 26 koní a je zde pro ně vybudována vnitřní i venkovní jízdárna, kolotoč a úložné prostory pro seno. Objekt je plně funkční a v provozu.
Pokud jste si zamilovali místní prostředí, neváhejte a domluvte si se mnou osobní prohlídku, která vás okolitách přesvědčí. Děkuji, loučím se s vámi. Dominik Ondrůšek za Century 21 Fair Trade.